Pane králi, šup šup, musíme královat. No to teda nemůžem. Kde pak je zase můj kukač? Prosím o klid. Nyní přichází sám král vodní říše. Jídlo! Jsem čert kostelník, totiž... Tvoj tajíc, co to melu, kotelník! To je nějaká mladá čarodějnice. Vysušeno! Je to v suchu! Dobrý strážce, odknížete Vodomora. Jak jste se opovážili nepozvat mě, knížete Vodomora, na vodní slavnost. Za to zaplatíte! Lásku tu velikou nevezme nám už žádný tvor. Já jsem tvůj a ty můj. Láska ta veliká je pramenem všeho života. U všech lidí. Vždy rozkvétá.